Je to v píčli. No to náročné v tom vnitři a plné výzbrojí, výstrojí. A příští týden je to na Žolikovských pasekách. Miro! Tak bych vás tam všechny chtěl pozvat a propozice myslím rozdávat. Na 7. místě Žolikovice paseky. Na 6. místě Rudník. Na 3. místě Jaroslavice. Na 2. místě Želechovice. Hlavo. A na 1. místě Želechovice paseky. Výborný. Přiznám se nad tím, že jsme nečekali, že se ze Slovenska přijedou dvě družstva. To nás trošičku dalo do rozpaků. Ale tak jsem přemýšlel nad tím, komu ho dáme, tak chlapi, vy už jste ho dostali. Takže bych to dal ženským tady z Rudníka. Ať mají nějakou památku nad tím, že u nás byli.